Zdarec, já vás vítám u druhého videa, tady opět s Deep Blackem. Dárek párek, že to díky. Ano, řízky jsou nejlepší. Hned předem, než mě začnete hejtit, se chci vážně moc omluvit. Předchozí video, jelikož jakože první díl, nedopadlo moc dobře, jelikož jsem měl program špatně nastavený a automaticky se vypl, jakmile video překročilo 100 MB. Takže teď jsem si na to dal pozor a snad už to bude dobrý. Na začátek jsme si tady připravili nekonečný zdroj vody. To se používá tak, že vlastně když máte ty ledy na začátku, máte dva a dáte je jakože úhlopříčně. To znamená, že když máte 2x2, tak dáte jeden sem a jeden sem. A vlastně když to sebereš vodu, tak pořád budeš mít nekonečné. Právě proto se tomu říká nekonečný zdroj vody. Zde máme cobblestone generátor. Funguje to tak, že máte raz, dva, tři a na tom třetím políčku uděláte jeden blok díru, aby ta voda tekla jakože dolů. A necháte jedno volné políčko a semka dáte lávu. A uvidíte, když rozbijete cobblestone, tak vám to dá cobblestone a respawne se tady další. Tady to takhle to nějak na Skyblocku funguje. Chceš něco říct? Jsou i lepší generátory, ale prostě já si za svoje krádeže prostě nemůžu dovolit udělat tak dobrý, protože bych to musel hned vzít domů. Ano. On je něco jako ment, teďka budu sice jakože reklama nebo něco. Dlouhý život vaší pračku, váš Kalgon? Ale, ano. No ale tady Deep Black by si taky nejradši by vzal všechno domů. On by si vás všechny nejradši vzal domů. No, to je fakt. Jelikož vás máme hodně moc rádi a prostě tak. Jako no homo, no jako trans, ale chápete. No prostě, lehce řečeno, jsme teplý dům. Zase jsme si dohodli, že sprostá slova nebudou. Dobře, já se omlouvám, chtěl jsem říct teplé homosexuální baťohy. Něco v tom smyslu. Ale Deep Blacku, teďka koukám a my nemáme ani jeden sapling. Jo, sorry. O, tak to si věříš. Moje chyba. Takže... Sem. Jo. Ty úplně drtíš kosti. Pozoveň to. Ty. Ty. No, tak si můžeš pokácet sám. Dobře, ale takže v minulém videu jsem vám sliboval, že vám ukážu, omlouvám se, že vám ukážu prostě když spadnete nechtít, tak jak si zachránit všechny své drahocenné věci. No na tom Skyblocku to je jakože nezakázané, ale správně by se to nemělo pro 100% zážitek ze hry. Jestli chcete, tak my to s Deep Blackem budeme dodržovat, ale nevím, prostě. A to jen proto, že jsem černej? Žádnej rasista. Jako Deep Black není rasista, on má rád jenom prostě humor. No, ale funguje to takhle, že si dáte chat a napíšete si, takže kde jsme to skončili. Jo, jsem vám chtěl ukázat, jak funguje. Vlastně když si to dáte takhle okolo sebe, tak prostě když budete kopat pod sebe, tak ono vám to bude spawnovat jakože ten blok do vás. A ono pomáhá, můžeš mi Deep Blacku udělat crafting table. Ten už to mám. Jo. Ještě jeden, bych poprosil. Tak hezky prosíš, kam ho chce? Dej mi ho. OK. A máš balík? Mám, voda. Tak mi ho hoď. Vodu vylej, prosím. No.
všechno si musím dělat sám. A teďka, abych to nějak rychle stihl, tak já to jenom na chvilku vypnu. A vlastně, když si dáte takhle, může být podkopnutí. A když si dáte takhle pod to ten crafting table a budete kopat, tak vlastně můžete tu myš držet pořád a vlastně než se rozbije ten crafting table, tak se vám spawne další cobblestone. Koukám, že tady je celkem... Prosím? Radíš mi kýblík. Je. To je... Ne, to je můj kýblíček. Wow. Promiň, jsem ti to teďka hodil, sorry. No, jo. Koukám, že tady je celkem dost lidí. No. Je tady i admin, díky Petwek. Nevím, my jsme chtěli natáčet na serveru, jelikož třeba možná takovou reklamu bychom chtěli udělat, abyste si přišli s námi zahrát. Možná jakože podniknout nějaký další věci, říct nám vaše nápady, že všechno ohledně videa jsme vám jakože otevřený. To prosím ti děláš? Nic. To jsem nehledal. Vylepšovátko. Ne, nechtěl já jsem. Já tady roztáhnu ten, aby jsme mohli dávat trošku více stringů. Plánuju tuhle sérii, já nevím, fakt vlastně dokud by to nezačalo vás nudit, vlastně můžete si zde udělat třeba i turnej, aby jsme to tady měli hezký, pak můžeme třeba nějaký ten cobblestone vypít, udělat si ten, prostě ten skyblock, to je, jak bych vám to popsal. Pomož mi díblku. Co? No, jde vidět, no. Prostě bychom, pak si můžeme udělat uhlí. Vlastně když Prostě jako, víš co, spíš by to chtělo pracovat. No tak to je jasný, že ze začátku musíš prostě udělat hodně toho cobblestone, abyste vlastně rozšířili ten ostrov. Ale zároveň si musíte dávat pozor, vlastně čím větší máte plochu a je noc, tak prostě na velké ploše neosvětlené se vám začnou spawnovat prostě mobové. A jako, pokud na ně nejste dostatečně připraveni, tak by to mohlo celkem jakože znepříjemnit vaši hru. A dál, třeba v dalším díle bychom se mohli kouknout na tenhle ten ostrov. Koukám, jak na mě kouká ten creeper jeden, to možná mě těší určitě. A já nevím, já už bych tenhle díl pro dnešek ukončil, co ty? No, jo, asi jsem to natáčel docela dlouho. Vysvětlili jsme asi všechno, co jsme měli, takže v dalším díle bychom mohli jen tak pohrát. Aby lidi věděli, o čem jako co je. Takže lidi, já vás zdravím znova. Pokud byste zapomněli, mé jméno je Spiro. Ovšem, fakt mluvte do komentářů všechno, co vás napadne, všechny připomínky, nápady, prostě jak zlepšit moje video. No, prostě omlouvám se a díky, naschle. Čus!